je, nemůžu dýchat, tyvo, musím popadnout dech, jako. Kámo, já jenom si dávám hrozný every single day. Vidíš, jak je velká ta bedna, ty magure, jaký spíš na to musíš mít? Přemýšlel jsi to vůbec? A jsem na zemi. Oh. Tak jsem taky dal aspoň jeden crash, to bylo jenom pro vás. Abyste tam dali like. What's up, já vás vítám u dalšího videa. Jsem v Praze, je zima a jsem na Lůžinách s Petrem Macháčkem. Vaše favorite duo si dneska dá calling the shots. No, v 5 stupních, takže jako nečekejte velké věci, ale budeme se snažit pro vás, protože musíme vyždímat maximum tady z toho přesně počasí tak, v Česku. Přesně tak, musíme to zahrotit. Já jsem podruhý na Lůžinách, byl jsem tady jenom jednou na chvilku, takže se na to těším. Let's do it. Hlavně to máme jenom pro sebe. Skoro. Máme tady pár dětí, ale jinak ty clean. Budou koukat určitě, no. No, ty si myslím, že nebudou koukat moc. Budou. Budou mít radost. To nevím. Takže my začneme tady ve streetu, aby jsme hned nezemřeli tamhle ve velké části. A Pítrovi se nelíbí, že bude začínat, ale starší mají přednost. Nějaká střížba třeba? No tak můžem. Jako. Na tři? No. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. A tak začínám já teda. Začínám. Tak na jednom z těch railů 50 heel backflip. Jo. OK. Takhle single. 50 heel backflip. Jo, 50 heel backflip. Tak já to dám na... Kulatým. OK. Takže 50 heel backflip, jo. To seš teda... O, oh, to vůbec nejede. Nejede to. Vosk? Kamo, asi potřebuji vosk, protože já to mám prostě nějaký vadný. Prostě to nejede, hele. Musím to normálně šaurat úplně. Ty tady půjčujeme svoji domácí výrobu, jo? Jak si toho váš? Kamo, to je jak moje hlava. To je Big Boy vosk. To je Big Mac. Tak teď si to nepojede, Pítře. Kámo, co dělám? Normálně mě Petr nachytal, nemůžu dát 50 heel backflip, ale teď to zlomím. Oh, kámo, to jsem toj! Ah, dal jsem si holeň. Au, dědečku. Holeň. Počkej, Petře, teď to dám a budu já kolovat tebe. Tak watch this. Ne, když jsi šupej to i na raily najednou. Jo, jsem si něco zarazil, kámo. Dozad. Jo. Sofaj mi. Kámo, já jenom si dávám hrozný every single day. Oh, tohle je život profesionálního koloběžkáře. To nechceš, kámo. A už není cesty zpět, protože už nic jiného neumím. Ani 50 heel backflip, kámo. God damn! Kámo, jsem si něco úplně zarazil tady ze zádu do... Chceš změnu? Nebo... Ne, nebudeme to měnit, máme libovej pád, takže... Jak to tady znáte v tomhle tom vlogu? Never give up. Never give up. Takže já si sundám svoji bundičku, protože tohle mě teda hodně zahřálo. A dám to. Oh, ale mám asi zlomený záda. Když tak celý vlog pak převezme Petr. Au, ty kokos. Oh, dámy a pánové, tohle je normálně trik vo Survivor. Let's do it. Bye bye. Ha, je to tam, nebyl úplně nejlepší, ale... Je to tam.
Nebyl zadarmo, takže počítáme. Přesně, nebyl zadarmo. Teď se bojím. Za ten fail doufám, že už si tam dal like. A Petrovi dáme teď to stejný, ale dá front 50 whip lip. OK. Až front 50 whip lip. No, mi to jede jak prase, ale je zrádnej ten rail. Tak teď. S tím jsem v pohodě. Jo. Takže zase na řadě je Ríša. A já budu možná trošku hajzl, protože je to věc, která Ríšovi tolik nejde. Ale tu se nechám na později, bude to něco s manuálem. Aha. Teďkon vynecháme, takže ti dám turum. Normálně na bedně tě nevidím moc dělat manuálky, takže ti dám bar, many, double heel. Ty krása, okej. Okay. Mi přijde fajn, kol. Jo. Challenge. Kaž? Tak uvidíme, jestli mě nesklame manuál hned první. Tam je hrozně lehký mi vsnout ten pop. Zase jsem mi vsnul ten pop, ale už lepší. Ajaj, už mě zklamal manuál. To jsem snad ani nikdy nedal, podle mě. Prostě takovýhle triky nedělám. Neumím manuály, takže jsem rád. Petr nám dá tady backlip do 1.8 v tuhle zatáčku. Přes tady to C-čko, OK. Ono ale je takový zrádný, tam ta hrana není po celý dílce, ale snad to pojede, no. Já nevím. Budeš muset. Zkusím. No to já vím. Tak pojď. Hele. U nízkých cíplí C-čkový bedně. Ale byl sketchy, takže to vyčistím, ale byl tam na druhý. A teďkon... Nach. Richarde, co jsi mi to vybral tady za chcíplý C-čku? No teďkon jsem škrtal před tím kolečkem vozem. Jsi normální. Eď, no, to říkám furt. Ale tady to už není sranda. Přesně tak. Ríša mi pomůže. Předám projedu. Pojedu ve speedu. No speed, no fun. No, to říkám celou dobu. Prostě bez rychlosti není zábava. Skrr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 r
Dámy a pánové, jak vidíte, mám helmu, svoji Ridge Signature, najdete ji na Gizmany, Ridge 10 kód. Pítrovi jsem taky dal novou Ridge helmu. Tu nemám, bohužel. Bohužel tu nemá, proto musíme na Gizmany, ale má taky S1, protože jsou co? Nejlepší. Zachránili mi mozek několikrát. A my půjdeme sem do parku. Kdo začíná? Já ti koluju, protože to máme na střídečku, já tobě. Jo, a chtěl bych o tebe, Ríšo, vidět nějakou 3-6 variaci. Takže 3-6 downhill do bárka. 3-6 downhill jo. Do bárka, OK. OK. Jak nic? Trošku mě to rozbrečelo, jak je zima. Takže jdeme back to back, je čas na tobě. Co tam no, máš? Chtěl bych vidět. Počkej, já ještě, jo dobrý, buď opatrný, já už takovýhle parkoviny nejezdil x let a bolí mě koleno, ne, že bych se úplně vymlouval, ale nejsem úplně ready. Pár znamenin už tam bylo, no, u Petra. Takže co? Wall ride do Telvipu. Protože wall ride děláš lehce. A to je výzva aspoň trošku navíc. Přesně tak. To zní fajn, OK. Přesně tady. Že se tam dám s první. Pojď si Pítře, wall ride. Oh! Jedna nožička vedle.
taková pro safe, ale na druhý pokus to dám. Tak, druhý pokus. Jo, jest! Malý náklon. To jsem byl mega blízko. Trošku jo, aspoň to bude vypadat dobře, ale já jsem byl málo nakloněný. Dávej. Takže klasika do třetice. Do třetice všeho dobrého. Takže to lajkuj! Here we go! A co ta hrana? Maličká hrana. Ale byla hezká. Ta zaslouží vyčištění asi, ne? Jo, vyčistit to pro lidičky. Dobře, dobře, oni pro nám lidičky. Za to dají lajčík, že jo? Oh. Tak jsem taky dal aspoň jeden crash. To bylo jenom pro vás. Abyste tam dali like. Abyste se nemysleli, že to je tak jako jen tak. Je to easy. Ríšo, aleluja. Aleluja. This one. Op. Jo. Hele. Mňau. No, ten byl clean. Ten byl hella clean. Nemůžu dýchat, musím popadnout dech. Jo, no v té zimě je to hard. Ještě když je zima, tak je to fakt těžký, no. Bolej plíce z toho. No co já ti zadám, něco v rádiusu bych chtěl vidět. Třeba... Vip front scoot vip. OK. Nejvíc vtipný je, že jsme jak dvě pandy. Vtipný. Tak jo, to je celkem dobrý call. To máš na ty exhibits, to musíš dát na prváka. Rozjez přes celý park, to až do vesmíru. Yes. Na prváčka, dámy a pánové. Byl tam, ne? Nebo? No byl, jako tady to bylo jsem myslel. To. Myslím, byl tam že... navíc, ne? No byl tam. Tak a tak. Počkej. Jo, byl. Ono, jak mám tu lehkou desku, jak už to tam jako padá nějak samo. Vítáme tady přes Fanbox. Takže to trošku změníme a Petr nám dá manuál, Emanuál, přes tu duhovou bednu. To zní fajn, tak já tam aspoň něco přidám, ne? Aby to nebylo jenom basic Máňo. Tak, tak dáš Máňo, dáš Máňo a nahoře dáš bar spin v tom manuálu a pojedeš dál. Nemusí skákat, ale víš jako, jako že... Jako pull up bárko takový. Pull up. Tak tím stále okořenil tak o dalších 10 úrovní navíc, ale dobře. Nejvyšší bod ve skateparku na záběr. Hele, to bude ale... Dobrý, na první. Ty jsi věděl, jako, čím je to přikořenit, to bude docela hardcore. Nebrez. Co brešíš? Ty vole, jsi blázen? Kámo. Chtěl jsi přidat, tak tady máš. Ty jsi úplně se zbláznil tady s tím. Já mám hrozný speed na to. Tady budem do večera. Loko, do it. Kámo. Co ta nožka šmajdalka? Hej, co jsi to vymyslel? Vidíš, jak je velká ta bedna, ty magure, jaký speed na to musíš mít? Přemýšlel jsi to vůbec? Na tu trojku to nevypadá tak velký. Come on, daddy. Kámo, ale tohle si dáš, tak je to ještě lepší. Takhle to kašli dám spíš. Na pula barko. Tak to dám spíš než s tím pulobárkem. To je zrádný totiž. No, teď jsem to měl dát, já jsem tomu nevěřil. To už tam bylo. Nevzdáváme se, dneska hrotíme. Vzdávat se neexistuje. Jo, to jsem rozcukaný jak... pičuna. Oh, to byla zrada. To byla velká zrada, ale aspoň vím, že to musím dělat ve prostředku té duhy. No to jsem ti říkala, i když neumím manuál. This one. Sice jsem úplně zadejchaný, ale už to nechci dělat díl. Konečně, ale to byl souboj tady to. Kámo, dobrý kol. Ale jsi zabijáček. Nevzdávačka. Neexistuje. Já, lajkuj to. Tak další kol musí být něco přes hlavu, v tom je Ríša specialista. Takže já bych chtěl vidět i přes ten koplej fanál, trošku OG věc, backflip, tak no hander, flip kondor. OK, to moc nedělám, to je dobrý kol.
Jesus, Jesus, save me. Já se tady musím rozbombit, abych měl speed. Oh my god. Wow, to vypadalo docela sketchy tady, to. Bylo hrozně sketchy. Fuj. Ta rychlost je prostě hrozný problém. Mystic konečně postavil fanbox, ale trošku nedomyslel rozjezd. Jako overworld na rozjezd na takovýhle fanály je docela... Je to fajn, ale prostě ten trefíš jednou z deseti. Teď tady musel jezdit od rána do večera, abych ho trefil na každý. No nic, jdeme dát ještě. Nezdáváme se. Tak jo, druhý pokus. Dal jsem tam malej case, ale to nechám, protože prostě to nepušnu. Jel jsem úplný bomby. A za mě byl dobrý. Pohoda. Tak já tady mám pro Petra Serku, dá 3-6 barbar přes fanbox. A potom dá dobrý air tamhle, aby měl rychlost dát tady triple whip přes pyramidu. To bude tvůj banger nakonec. To tady nechám sténa, to může jít domů nebo na vozejčku do báru. Tyvo, OK. A jo, jo. To mi věříš docela. Věřím, věřím. Dobře, no. Let's do it. Hríša tady normálně chce být až do noci asi tady s tím kolem. Hl. On to dá na první, hele. Jo. Ale krásná začátek. Trojka. A já si to aspoň zkusím teda. Tohle je big gap, no. Ty seš hovaďák. To je jako hodně přísný kol, Ricardo. To jsem celkem přehnal, ale myslím si, že by to mohl dát. Hele, když tak, tak jenom double whip. Dobře. Ale triple whip lepší. Let's go, Péťo. Dobrá rychlost. No. To bylo ono, bracho, ale. Hele, no! Ale to nebyl, já vím, že to vypadalo a jsem nedal to druhý bárko. Nejdal, no. Já jsem viděl, že tam chybilo bárko, ale vlastně dal celou tu serku. Mental game. Pojď si, Péťo. Ne, já mám hrozný problém pustit to druhý bárko. Nevím proč. Ani ten triple whip nedám. Ty vole, s tím bojuju. To jsi mi zadal něco, co mě dneska docela pušlo. Na maximum parkovýho ježdění. Řekni si tady teď. Hecuju, jak kdyby to bylo něco neskutečného. Jo! A teď? Oh! On tam vyhacoval ty tři a uklouzne mu to. Ne, Pítře. Musí se s tím trápit? Nebo můžu dát jenom triple? Ne, musí se trápit, nevzdáváme se. Ty vole, já jsem pinda. Tak pojď. Ale jaká já trojka? Já to nechám takhle. Ne, já jsem chcíplej. Ale normálně, já už se neudýchávám. Znova? Co říkáš, Petře? Já se nesmím vzdát. To nesmíš. A musím nabrat síly. Zařvi si trošku, jak chlap testák pořádně nabít. Pořádně, fakt, zařvi si. Už tam Richarda nechávám mrznout. Teď to byl drop-in. Raz, dva, yes. Krásný. A teď už jenom, je to tam. Raz, dva, tři. Wow! Tak. To bylo vydrcený tady to, kamaráde. Pro mě docela challenge. Vem si mě. Já jsem tam nechal plíce, máte na tý srdce. Jaké jsou tvoje poce? Takže bych tě zabil, tyko, a mám z toho radost. Přesně, jaké jsou tvoje poce? Já to nedokážu říct, normálně jsem z toho over the moon. To je paráda, já taky, ale fyzicky jsem z toho over the moon. No a já mám pro vás last trick a to vám Petr řekne, co to bude. Bude to specialitka, kterou tady podle mě ještě nikdo nedělal. A jak jsme tady jezdili wallride,
Tak nahoře je hrana a Ríša tam dá 50-50 grind. Takže odraz. Normálně z fanálu, nahoru do 50, dopad do dopadu fanálu. Takže a je to mimochodem, lop. Malý to není. Je to vysoký, skoro jako já mám nějakých 183 cm. A na druhé straně to taky není úplně friendly. Tady je díra, no. Na to se těším, kamu, to si dej. Já se taky těším. Doufám, že už jste tam dali ten like. Jestli ne, tak ho tam dejte teď, protože to jdu pro vás vyslat. Abych, jo. Dal jsem si trošku wallride pod tím, abych počekoval, jestli tam doletím, protože ta rychlost je fakt bídná. Ale musíme to dát? Musíme pushnout what's never been done before. Send it. Je mi zima, Petře. Nedivím se. Nechal jsem tě tady dobrých 15 minut stát. Testing. Jsem zvědavý, jestli to vůbec pojede taky. Mám to navaskovat? Já bych to asi úplně nevoskoval, protože tady ta nová barva vždycky jede jako dost. Tak heci, jdem to hecnout. Aaaa! Pokakal, baby, full send. Jau, koleno bez chráničů, příjemný. Ale sejvnul jsem to ještě celkem. Jau, koleno hrozný. Dneska se tady celkem vysíláme. Ale byl jsi tam krásně, akorát ti to trošku vylekalo, ale next one, broský. Jo? Pojď, Richard. OK, let's go, na druháčka to tam dáme bez trápení. Let's go. Oh, tak to bylo heavy. Yes. Já jsem jel mega dlouho v tom, já jsem myslel, že má i pojedu až dolů. Já jsem se právě bál, že to dropneš až na zem brosky, tak to bylo nejvíc projekt. Yes. Top. Tohle video si fakt zaslouží like. 5 stupňů a my to s Pítrem hrotíme. Pítr má doma děcko normálně, hrotí to tady dneska, jo, takže... Já už jsem si dal bundičku, protože mi je trošku zima a dám tady call Pítrovi zase ve streetu. A dá tamhle vzadu 50 over the rail do 50 znova. Je to celkem heavy. Už přijelo hodně dětí, takže to bude celkem challenge. Ukaž, co máš za helmu. Frajer. Kde ji najdeš? Na Gizmany a cartridge reset. Přesně tak. Top frajer. Tak jo, musíme se tady promotat v tom Disneylandu. Byl jsi míťo, abych tam chtěl dát čistý 50, tak dáme ještě jedničku. Ježišmarja, jsem něco urval, ne? Ne, dobrý. To znělo, jak kdybych urval půlku desky normálně. To je blázinec tohle z toho lidičky. Já celkem mrznu jako kámo. Já jsem se zahřál v tom parku. Ten byl clean. Jsem zvedal, jak jsem to natočil, ale... Já věřím, že je dobrý. Mňauky. Já jsem těm Ríšovi trošku přivařil, když jsem se rozhodl ještě jezdit. Takže mám tady zase kol já pro Ríšu. A budu hodnej, protože teď on nejezdil, tak bych to viděl na nějaký back-to-back, že by si zdal. Přes první růžek, tamhle full whip, přes druhý full heel a back-to-back nějaký triky na railu, jeden okay. Druhý, to nechám na tobě. OK, let's do it. Trošku jsem si škubnul o mikinu. Co jsi to řekl? Yes. Ten frobor jsem položil úplně. Jsem si položil. Dáme ještě Petrovi sérku a bude to něco s manuálem. Dáš 50, many,
front 50 na bednu, 3 šede. OK, to zní dobře. To. Já jsem chtěl ještě přidat. Petr to vzal jinak, on jede z bedny na rail. Já jsem myslel z railu na bednu, ale jak to nevadí. Jak jsi to myslel ty? Ne, dávej takhle. V pohodě, je to lepší. It's OK. Hey, OK, let's go. What's going on? Dělá frajera s barspinem a záchod má na chodbě. Nebudu si dělat ostudu. Hej, ale já mám normálně stuhlý nohy, nebo já nevím, o co jde. Kde je problém? To taky nevím. Dáme mu to z dálky, hele. Hej, ale já si hraju na nervy. Já jsem to točil na to fisheye, nebylo to tak dobrý, myslím si, že jsi to nedával, protože to jsme netočili taky na longlens, no. Já jsem ti dal prostor na angle, to je jasný, tak teď. OK, let's go. Bra. Skrp. Bra, bra, bra. Cleans. Bra, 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 kiki. Bylo tím úhlem, přesně. Přesně tak, I told you. Já jsem na tebe čekal. Takže něco ještě doby, nebo finito? Dáme každý ještě jedničku, takže já a ty. Tak jsem tady ještě Ríšovi zadal dip, backflip na rádius a potom tady přes tu krátkou překážku 1.8 backwards nosemany do jedničky dolů. Ame. Tak to byl hnus. A jsem na zemi. Jediný, co je špatný, že já jsem to trošku špatně natočil. Ne, Peťo. Peťo, ne. Pohodička, uznávám to. Petr to stejně natočil libově, i když se mu to zamklo v trojce. Dámy a pánové, teď dám crazy call pro Petra Macháčka. Protože tenhle ten call ukončí tohle video. Dáš front 50-50 a do froboru na té bedně s tím railem. Takže rail front 50, back 50 na bednu a frobor zase na rail. Jop. OK, Bugs Bunny. Savage. Takže to musím všechno hrozně rychle odskakovat. Jo, to bylo to bylo on. Tak ten byl zajímavý. Ale byl jako no. Wow. Wow. Umřeli mi stehna. Poši. Dobrý workout dneska. Bam. Kému. Takže tady ukončíme tohle video. Díky moc, Péťo, že jsi dneska přidal. Já děkuju tobě. Udělali jsme další legendární video. Všichni máte moc rádi tohle duo, takže nám dejte vědět do komentářů, jestli ho chcete vědět ještě jednou. Tam to totiž začalo. Spolu jsme začali natáčet. Přesně tak. Takže si myslím, že to je zase super spojení. Akorát příště bude teplejš a my určitě přidáme ještě nějaký bangers, protože dneska prostě byla zima, ale i tak si myslím, že zabitý. A jděte dát subscribe Petrovi na YouTube, protože je zpět a točí na svůj YouTube, takže Petr Macháček. Skrrr, pa, vidíme se u dalšího. Peace out.